Já vám přeju krásný den u dnešního vysílání, které je na téma podceňování se a ne jak ho využívat prospěšně. Já než se připojíte a dáte mi vědět, že mě slyšíte a že naše spojení funguje, tak vám řeknu takové tři informace, které se týkají projektu Detoxikuj život a hned po nich, jako vždycky, se přesuneme k vysílání na téma, které jsem pro dnešek vybrala. Je to jedno z témat, které jste navrhli vy v anketě na Instagramu, když jsem se vás ptala, jaké téma by vás zajímalo, tak spousta z vás si o toto téma psala a proto dneska budeme o podceňování se hovořit. V první řadě bych vás chtěla srdečně pozvat 30. března do Olomouce, kde v kině Metropol budu besedovat na pozvání Marka Bergera. A pevně věřím, že pokud jste z Olomouce a z okolí, že se přijdete na naši besedu podívat. Já jsem se dívala, že tam ještě pár míst je. Takže pokud jste z Olomouce a chcete s námi pobít osobně, nebo si nechat podepsat knížku, anebo některou z mých knih si zakoupit, tak máte možnost na konci března v kině Metropol v Olomouci. Další setkání, kde se můžeme vidět osobně, je 16. dubna v Papírně v Plzni, kde budu s Járou Duškem přednášet a besedovat, takže moc se na vás těšíme a pevně věřím, že se sejdeme v hojném počtu. Já jsem se dívala, že tam zbývá posledních pár míst, takže pokud jste z Plzni a z okolí a chcete s námi pobýt, tak v Papírně Plzeň 16. dubna máte možnost. A třetí věc, o které bych chtěla mluvit, než začnu vysílat na téma, které jsem avizovala na začátku, je vědomý kemp Detoxikuj život. Po sérii webinářů, po sérii workshopů, osobních workshopů, které proběhly v loňském roce na jaře v Krušných horách, jste si psali o další workshopy. Já jsem o tom poměrně aktivně přemýšlela, ale moje časové možnosti jsou teď velmi, velmi, velmi napjaté, i když bych si přála opak. A vypadl mi z toho jediný volný víkend, kdy nemáme zkrátka naplánováno nic a není tam ani žádná přednáška nebo naše cesta. Takže pokud byste chtěli, tak tam zbývá posledních 7 míst na vědomém kempu, který bude od 20. do 22. října tohoto roku. Bude nedaleko u Prahy v nádherném místě takového statku, kde vlastně ten prostor bude privátně uzavřen jenom pro nás a budu tam mít jako hlavního hosta profesora Honzu Raka. Takže my dva povedeme jak workshop, tak besedu, tak i přednášku a ten program bude opravdu výživný celé 2 dny. Takže pokud byste chtěli se zúčastnit vědomého kempu, letošního vědomého kempu, který bude pouze a jenom jeden, tak máte možnost a link najdete v popisu u tohoto videa. Tak a to je asi všecko z těch informací, které se týkají nyní aktuálně projektu a vrhneme se na téma, které jsem dneska zvolila a které považuji za velmi důležité. Dneska budeme hovořit o tématu, které mnohé z vás trápí a jde o podceňování se a budu se snažit vám předat mou zkušenost, jak ho využít prospěšně. Jak to udělat, aby z podceňování se stala prospěšná nebo prospěšný proces, který vám na té vaší cestě pomůže. Takže já vás ještě jednou vítám u dnešního vysílání tady v projektu Detoxikuj život. A jdeme na to. Víte, mnoho lidí se podceňuje, mnoho lidí si nevěří. A když jde o něco důležitého, když jde z jejich pohledu o něco subjektivně důležitého, tak to je většinou ještě horší. Položte si otázku, jestli se podceňujete. Jestli někdy uvažujete o tom, že se vám něco nepovede, že na něco zkrátka nemáte. Že na něco nemáte vlohy, na něco nemáte zkušenost,
na něco nemáte vzdělání, na něco jste příliš mladí nebo příliš staří a popřemýšlejte o tom, jestli vás někdy trápí už na začátku nějaké činnosti nebo vašeho rozhodnutí to, že si vlastně nevěříte. A takové to podceňování se je velmi rozšířené, protože spousta lidí už v dětství slýchávala věty, které mu velmi nahrávaly. Jo? To znamená, možná si vybavíte sami nějakou vlastní zkušenost, kdy třeba na základní škole jste chtěli jít studovat nějakou školu a rodič nebo paní učitelka nebo vaše kamarádka vám řekla, hele, na to nemáš, přihlaš se raději sem, tam tě nevezmou, tam je spousta a spousta jiných, kteří jsou lepší než ty. Nebo jste chtěli začít podnikat a ve vašem okolí se ozývaly hlasy, které vás zvyklaly a které vás vlastně navedly k tomu, že jste to ani neskusili, protože jste se začali podceňovat. Nebo jste chtěli začít studovat cizí jazyk, vycestovat do zahraničí, nebo zkrátka dělat něco nového. Nebo jste si připravovali prezentaci ve škole, nebo třeba i v práci na poradě. A měli jste takový ten svíravý pocit kolem žaludku a říkali jste si, že zkrátka nemáte na to, aby to za něco stálo. A těch situací, kdy my se v průběhu dne podceňujeme, jsou velká množství. Jsou jich desítky, u někoho stovky týdně, kdy zkrátka před každou činností nebo před každou konfrontací nebo nějakým dialogem si říkáme, ty jo, to dopadne špatně, na to nemám, ten druhý je lepší a tak dále a tak dále. Dneska v tomto vysílání nebudeme rozebírat příčiny, proč se tomu tak děje, to si nechám na příště, ale dneska si povíme tři konkrétní tipy, které vám pomůžou v tom, abyste to vaše sebepodceňování z roviny, která vám škodí a která vám nesvědčí a která je pro váš život destruující, povznesli do roviny, která je prospěšná, která vám může pomoct, která naopak vám může být k něčemu dobrá. První bod nebo první tip, o kterém bych dneska chtěla mluvit, je, víte, lze se zpochybňovat tak, že člověk potom je jakoby více ve vnitřní skromnosti, ve své pokoře a soustředí se víc na věc. Například konkrétně, když vás čeká nějaká porada nebo nějaká prezentace nebo přijímací pohovor v práci nebo nějaký důležitý telefonát, tak je dobré se jakoby vnitřně ukotvit. To znamená neříkat si, jak dneska všichni říkají, takový to, jo, si nejlepší, to dáš, protože vy, když to v podvědomí nemáte a máte v tom podvědomí to, že se zpochybňujete a že pochybujete o sobě a o svých schopnostech, tak tomu stejně neuvěříte a bude to k ničemu. Ale spíš si říct, jo, v tomhle jsem silný nebo silná v kramflecích, v tomhle ne, na to se zaměřím a soustředíte se potom o to víc, jdete do té pokory. To znamená v tom, v čem jste silní v kramflecích, tam si řekněte, že i tak vás může něco překvapit a snažte se to přijmout s takovou jako vnitřní pokorou a klidem. A v tom, v čem úplně se necítíte silní v kramflecích, tam si zkrátka řekněte, že se na tu část budete víc soustředit. Víte, když do něčeho jdeme a prostě nám je špatně a potíme se a teď se nám nechce zvednout ten telefon nebo jít na tu schůzku a budete si říkat takový ty umělý větičky, hele, tě, máš na to, jsi silnej, to dáš, tak to nejsou ani prospěšné afirmace, protože s afirmačními tvrzeními se pracuje tak, že se jakoby zarývají do vašeho podvědomí a toto ve vašem podvědomí není. To znamená, že vaše logika, váš rozum, vaše mysl okamžitě nastartuje všechny kanály, které vám budou celou cestu na tu schůzku nebo celou tu dobu, než zvednete ten telefon nebo než zazvoní ten telefon, argumentovat, proč tak dobrý nejste, proč tak dobří nejste. A to vám ničemu nepomůže.
Takže ve chvíli, kdy jste nervózní, kdy o sobě máte pochybnosti, kdy o svých schopnostech máte pochybnosti, zkuste se na minutu uvést do klidu, říct si, v čem jste silní a tam přijmout s pokorou možnost, že i tak vás může něco překvapit a je to v pořádku. A v tom, v čem silní nejste, tak tam to berte jako výzvu k tomu, abyste se na to koncentrovali, abyste se na to soustředili, abyste zkrátka to řekli nebo ukázali nejlépe, jak v tu danou chvíli umíte. Protože to je to gro, proč jsme tady. Jednat v té dané konkrétní chvíli tak, jak v té dané konkrétní chvíli umíme nejlépe. A není třeba se peskovat za to, že za týden to umíme lépe, nebo za 14 dní, že bychom to uměli lépe. Ne. Nám jde o to, abychom se opravdu soustředili na to, co v tu danou chvíli umíme, co můžeme nejlépe ukázat. A pokud to dokážete, tak jak v tu chvíli jste, tak jste uspěli. Ať už to dopadne jakkoliv, na té vaší cestě toho vědomého vytváření si toho, co chcete. Druhý tip, který považuji za ještě lepší, protože mnoho lidí, ať už si to přiznáte nebo ne, mnoho lidí zkrátka je v takové té závislosti na vnějším ohodnocení. A pokud teprve jste na té cestě, tak zkrátka na vás působí, co vám kdo říká, co vám kdo neříká, jak vás kdo podporuje, jak vás kdo nepodporuje. A já vždycky říkám, že než si říkat o takovou tu vnější podporu stylem, no tak jako co myslíš a hele, jak to dopadne a víte, takový ty otázky, které člověk v té nervozitě zkrátka svým nejbližším často pokládá, tak je lepší skrze tu pokoru se před lidmi, a pozor, to bych chtěla vypíchnout, před lidmi, u kterých víte, že to s vámi myslí dobře, že vás podpořit chtějí, jenom třeba tápou a nevědí jak, zpochybnit ty své slabé stránky. To znamená zpochybnit možná i ty silné stránky. To znamená zkrátka říct, hele, já si myslím, že tohle byť jsem se to učila, tak to neřeknu tak, jak bych chtěla. Nebo se mi to nemusí povést, nebo může mě ta otázka překvapit. A ti lidé, ty vnější, vám dodají zcela zdarma a velmi rádi motivační, obrovskou motivační injekci podpory. Protože oni vám začnou vyvracet okamžitě ty argumenty, které vás táhnou do té neprospěšné energie. Ti lidé kolem vás totiž většinou jsou zoufalí z vaší nervozity, z toho, že se něčeho bojíte, že z něčeho máte stres, že si v něčem nevěříte. Myslím, ti lidé, kteří by ve vašem okolí měli být, ti, co vás podporují, to znova zdůrazňuju. A oni nevědí, jak vám jakoby pomoct a touží potom vám nějakou tu podporu dát. A ve chvíli, kdy vy zpochybníte něco, o čem oni vědí, že to umíte, že vám to jde, že jste na tom dřeli, tak oni vám začnou tu injekci té vnější podpory dávat. Začnou vás ujišťovat o tom, že to zvládnete. Začnou vám říkat, že jste vykonali spoustu práce, že to umíte. A začnou vás vlastně ujišťovat o tom, co vy podvědomě víte, ale díky pochybnostem, které pramení z toho stresu, že se blíží nějaká ta situace, na které vám sejde, na to zapomínáte. A oni, ty lidi, to vlastně osvěží v tom vašem podvědomí a začnou vás dopovat tou motivační energií. Takže pokud máte kolem sebe lidi, kterým věříte, kteří vás opravdu nechtějí vidět na dně, nechtějí si na vás léčit svoje mindráky, ale chtějí vám zkrátka tu podpůrnou ruku podat, tak neváhejte a jemně zpochybněte v souladu se svými pochybnostmi to, co umíte, to, co máte předvést. A nechte je vykonávat jejich práci. Nechte je, aby vám tou prospěšnou energii, kterou oni cítí a kterou vám chtějí dát, pomohli. Třetí tip je už takový neotřelý a takový zvláštní. Já jsem si nedávno uvědomila, že jsem ho vlastně dělala jako malá holka, protože můj děda vždycky říkal, že člověk si má věřit. A samozřejmě každý dítě má stavy, ať už ve škole, nebo v nějaké partě, nebo když ho někdo nějak zpochybní, může to být učitelka, vychovatelka. Tak každé dítě
má zkrátka o sobě nějakou pochybnost. A můj děda vždycky říkal, že když si budu věřit já, tak vlastně se mě ty pochybnosti vůbec nedotknou. A měl proto takový zvláštní cvičení, kdy vy se postavíte do zřejmé nevýhody. A já jsem to jako malá nechápala, ale vlastně chápala nějak podprahově a začala jsem to velmi rychle aplikovat. Jak bych vám to přiblížila? Například, když jsme hráli na schovku, tak já si pamatuju, že jsem měla docela špatný pocit z toho, když jsem pikala a někoho jsem našla, že ho nestihnu zapikat. Že zkrátka, jak se že jo, říká 10-20, teď se běží k té pikole. A já jsem to zkrátka většinou nestihla, protože jsme hráli na vesnici s klukama hodně, nebo se staršíma holkama, ale i se stejně starýma, který zkrátka běhali rychleji. A já vždycky věděla, že jako toho člověka najdu, nebo to dítě najdu a pak stejně nic, jo. A měla jsem z toho vždycky špatný pocit, pak jsem tu hru nechtěla hrát a přemýšlela jsem, protože zase jsem chtěla s těma dětma být, byly fajn, jak to udělat, abych se cítila líp. A tenkrát děda říkal, postav se do zjevné nevýhody. A já jsem začala dělat to, že když jsem to dítě našla, tak než jsem vyběhla ho zapikat, protože ono běželo rovnou, že jo, jakmile jste našli to dítě, tak to dítě se rozeběhlo k té pikole, tak jsem musela ještě napočítat do tří. Takže já jsem vždycky řekla raz, dva, tři a pak jsem vyběhla. Někdy, jak jsem se tím nabudila, se mi i přesto podařilo to dítě zapikat. A někdy se mi to nepodařilo, ale víte co, mě to bylo jedno. Protože to moje podvědomí to dokázalo stáhnout na tu zjevnou nevýhodu. To znamená, i ty děti jakoby se tomu tolik nesmály, jako to děti dělávají, ale říkali, a tak ty jsi tam nějakou dobu stála, než jsi se rozeběhla. A tím, že tam nebyl ten atak toho mého vnitřního hlasu, ani toho okolí, tak jsem z té hry vlastně měla dobrý pocit. A já jsem zjistila, že to postavení se do zjevné nevýhody lze aplikovat úplně ve všem. Třeba když jste v nějakém jazykovém kurzu, chodíte na nějaký jazykový kurz a máte pocit, že ostatním to jde lépe, a vy zkrátka třeba vždycky dostanete do příští lekce u mě 10 slovíček a teď máte pocit, že špatně vyslovujete a ostatním to dá líp, tak si dejte 20 slovíček. Protože tam jsou jen dvě možnosti. Buď se vyburcujete a naučíte se 20 slovíček. Nebo se vyburcujete, ale nepůjde vám to a naučíte se jich třeba 13, ale budete pořád ve výhodě. A nebo zkrátka se vám to úplně nepovede, ale vaše podvědomí vás pochválí za tu snahu, že jste se jich chtěli naučit 20. A to, že se jich naučíte nakonec 10, je v pořádku. Nebo třeba když začínáte běhat, tak spousta lidí se neustále porovnává s nějakýma průměrama. Jo? Říkají si třeba, ale tak jsem se dočet na internetu, že průměrný běžec jako začíná tak, že po týdnu už uběhne kilometr napřed chodí, že jo, potom chodí rychlou chůzí, myslím začátečník. A vždycky je dobrý jakoby si pro sebe říct, že vy to budete dělat jinak a přidat si tam nějakou složitost. Například, že na konci každý tý chůze uběhnete 100 metrů. Nebo jako navíc. Nebo, že nepůjdete 500 metrů rychlou chůzí, ale 700 metrů. Zkrátka, vy můžete, a to můžete dělat i ve skupině lidí, dělejte to právě ve skupině lidí, nebojte se té prohry, si stížit tu vaší situaci. A ve chvíli, kdy si ji stížíte, tak opravdu se stanou jenom dvě věci. Vyzkoušejte to. Buď se vám to povede i přesto, a zaplaví vás vlna euforie a ta pochybnost o tom vašem výkonu se začne rozplývat a ta vaše sebejistota se začne ukotvovat tam, kde má. To znamená, že pokud po něčem opravdu půjdete, bude to v souladu s tím, co chcete, tak se vám to povede a můžete to dokázat. A nebo se vám to občas nepovede, ale to vaše podvědomí na vás nebude útočit, protože jste si zkrátka lidově řečeno naložili víc, než jste museli. Jo? Důležitý je to zase nepřehnat,
ale opravdu tam, kde cítíte stres, že něco prohrajete, že se vám něco nepovede, že neuspějete, na poradě například, že teď někdo třeba se drtí to, co tam bude říkat, dvě A4 naspaměť, zkuste na to jít jinak. Naložte si víc a uvidíte, co se stane. A byť můžete být v očích svých i těch okolo ve zjevné nevýhodě, tak pro vás to může být ku prospěchu věci. Takže to je taková metoda, o které jsem dneska chtěla mluvit, protože, jak říkám, od dětství jsem ji používala a od dětství se mi osvědčuje den co den, že když mám pocit, že by něco nemuselo jít hladce, tak když nejsem v takovém tom rozpoložení, že vše plyne jak má, ale zkrátka chci pro to něco udělat, protože vnímám, že bych měla, tak si naložím něco navíc. A pak se mi to buď povede, a nebo něco zbyde na příště a já to přijmu s úsměvem, protože zkrátka toho bylo dost. Takže to jsou takové tři typy, které bych vám chtěla doporučit, pokud s pochybnostmi o sobě sama válčíte každý den, pokud máte pocit, že byste měli být pořád lepší, rychlejší, hezčí, úžasnější. Víte, jste skvělí tak, jak jste. Vždycky to tak bylo, je to tak a vždycky to tak bude. A jediný, na čem záleží, je, za jak dlouho vy to dokážete přijmout jako realitu a jako fakt, že to tak je. Takže já vám držím palce na té vaší cestě. Pevně věřím, že mi napíšete do komentářů, jak jste na tom vy s pochybnostmi. Pokud znáte někoho, kdo se zbytečně stresuje a má pocit, že zkrátka stojí za prd, tak mu nasdílejte toto video, tento záznam, až bude na stránce záznam tohoto vysílání. A já se na vás budu těšit už v příštím týdnu u živého vysílání, které bude obsáhlejší a bude na téma, o které si často píšete. Takže se nechte překvapit a těším se za pár dní. Mějte se krásně.